Dobrý den, vítejte zpátky na kanále terapie. Já jsem Drobachová a tohle video bude o linkách důvěry. Já jsem si říkala, že by bylo super natočit video s více informacemi, protože jednoduše každý z nás se někdy ocitne v situaci, kdy řešíme nějaké velké starosti nebo prožíváme nějaký intenzivní, psychický, hodně nepříjemný stav, se kterým si nevíme úplně rady. A v tu chvíli asi málo koho z nás napadne, že je ta možnost okamžitě z toho místa, kde jsme, zavolat na linku důvěry, ale je dobré to mít také na paměti, když třeba mluvíme s jinými lidmi, kterým není dobře, kteří potřebují pomoc a přestože se jim snažíme nějak naslouchat, lidsky a přátelsky je podpořit, co nejlíp umíme, tak spoustukrát je, myslím, moc fajn mít v záloze tu možnost, že vlastně můžeme předat kontakt na nějakou linku důvěry, kam ten člověk může zavolat a kde se mu bude někdo věnovat. A buď to najde víc informací, a nebo mu už ten samotný hovor může nějak pomoct a posunout. Já osobně jsem nikdy na linku důvěry netelefonovala, nicméně nějakých 7 let vlastně pracuji na linkách důvěry, takže jsem sama zažila spoustu pro mě krásných a mám pocit, že pro druhou stranu i pro mě hodně smysluplných hovorů. A také jsem si to zažila mnohokrát na různých workshopech, kde jsme třeba trénovali, nebo jsem jeden čas mentorovala nováčky, kteří přicházeli na linku důvěry a učili se té práci, pomoci. Takže jsem slyšela i tak pasivně spoustu svých kolegů a věřím, že na linkách důvěry pracuje spousta lidí, kteří jsou skvělí a kteří se vám budou snažit pomoct. Takže tady s tou energií vysílám tady to video, aby pomohlo co nejvíce z vás v různých situacích. Já jsem pro vás sestavila 7 důvodů, proč zavolat na linku důvěry. Tím prvním důvodem, podle mě suverénně, je to, že je to bezplatná služba. Za to, že voláte na linku důvěry, kde vám bude poskytnuta nějaká informace nebo nějaká pomoc, nějaký rozhovor, tak neplatíte té organizaci, která linku důvěry provozuje, vůbec nic. Některé linky, jako třeba linka bezpečí, která je pro děti, nebo třeba senior linka, která je pro lidi starší, často tady ty skupiny lidí bývají bez prostředků nebo hůře se k finančním prostředkům dostávají, tak tady ty linky konkrétně jsou úplně bezplatné. To znamená, jsou provozovány na nějaké lince, která často začíná 800, ale může to být i jinak. Kam když zavoláte, tak vlastně neplatíte ani svému operátorovi vůbec nic. Některé linky důvěry, vlastně jejich většina, tak si tady tu možnost z různých důvodů nemůžou dovolit nebo ji zkrátka nevolí a proto se snaží být vstříc klientům alespoň tak, že provozují více telefonních čísel, takže podle toho, co je podle vašeho tarifu výhodné, si můžete zvolit, jestli zavoláte třeba na pevnou linku nebo na nějaké mobilní číslo typu Vodafone, a to bývá už poměrně docela časté, že zavoláte přes internet, přes nějaký program typu Skype, který stačí jenom si nainstalovat do počítače a potom už můžete volat bezplatně. Další důvod, proč volat na linku důvěry, je to, že můžete zavolat kdykoliv. Většina linek důvěry pracuje přes den, ale některé fungují i přes noc, to znamená, jsou vám vlastně non-stop k dispozici. Nemusíte se nějak objednávat, prostě stačí vytočit to číslo a pokud mají volno, to znamená nevolá tam nějaký jiný klient nebo jiní klienti, tak se dovoláte přímo k tomu člověku, který tam v tu chvíli má službu a ten se vám bude věnovat. To znamená, že i když třeba prožíváte nějaký velmi akutní stav, nějakou velmi tíživou situaci, kterou prostě potřebujete probrat okamžitě, tak linka důvěry může být vlastně skvělá pomoc. A někteří lidé zavolají i třeba uprostřed opravdu hodně akutních situací, jako třeba po nějaké autonehodě a tak podobně. A ti lidé, kteří tam pracují, jsou tady na ty situace připraveni, takže by vám měli být schopni pomoct.
A s tím, že můžete volat kdykoliv, platí také to, že můžete volat odkudkoliv. Vlastně stačí, abyste na tom místě měli nějaký telefon a abyste měli signál, pokud voláte z mobilu, a v tu chvíli vlastně můžete zavolat i z pohodlí svého domova, nebo si třeba vyjdete na procházku se psem a tam cítíte soukromí, tak odtamtud můžete zavolat. Další důvod, proč volat na linku důvěry, je, že tam můžete probrat prakticky cokoliv. Samozřejmě tím myslím cokoliv, co se týče nějaké psychické pomoci. Je možné tam probrat, já nevím, třeba nějakou problémovou situaci, kterou zrovna řešíte, ale také je možné probrat čistě jenom to, jak se zrovna cítíte. Pokud třeba zrovna máte nějaký silný stav úzkosti, tak i o tom je možné mluvit. Je možné mluvit i o tom, že třeba někdo z vašich blízkých řeší něco náročného nebo prožívá něco velmi těžkého a vy třeba úplně si nevíte rady, jak s ním mluvit a tak podobně. Tak ve všech tady těch situacích a v mnoha dalších je možné zavolat a vlastně cokoliv tam probrat. Některé informace budou mít ti pracovníci na lince důvěry k dispozici a mohou vám je sdělit nebo vás odkázat na nějaké další zdroje, kde ty informace můžete najít. Některé ne, ale v tom případě vás zase odkážou na nějaké další služby nebo na nějaké další zdroje, kde vám může být ta pomoc poskytnuta. Tak další důvod, proč zavolat na linku důvěry, je to, že můžete volat anonymně. Když se dovoláte na linku důvěry, tak se nemusíte představovat a stejně tak nemusíte říkat žádné informace o sobě nebo o tom, jak žijete, které sdělit nechcete. I kdyby se vás třeba ten pracovník ptal, často se mohu zeptat třeba na věk, aby měli představu, jak jste zhruba stará nebo starý, tak nemusíte odpovídat, pokud vám to bude nepříjemné. A i v situacích, kdyby to bylo třeba velmi akutní, jako například nějaký započatý pokus o sebevraždu, tak na vás může ten pracovník, protože bude mít velkou potřebu vám pomoct, tak na vás může naléhat, abyste mu třeba sdělili informace, kde jste, jak se k vám může dostat pomoc, jak vám může zavolat záchrannou službu případně, nebo i třeba v jiných situacích, tak i přesto vlastně máte možnost tady na ty otázky neodpovídat a vést ten hovor s anonymně. S tím souvisí také to, že také pracovníci, kteří se vám ozvou na lince důvěry, tak vlastně vystupují anonymně, takže vám nebudou o sobě říkat ani jméno, ani žádné další osobnější informace. Hovor můžete přizpůsobit sobě. Já už jsem o tom mluvila v některých předchozích videích o psychoterapii, a totiž, že ne každému vyhovuje určitý způsob povídání, jak to vede ten odborník, se kterým zrovna mluví. Někomu z vás možná vyhovuje víc to, když se ho ten druhý doptává, někomu možná víc to, když máte víc prostoru a můžete v sobě hloubat a dostávat se k myšlenkám, které vás napadají. A myslím si, že je strašně důležité, abyste to tomu terapeutovi sdělili a řekli mu, že vám třeba ten způsob, jakým s vámi mluví, nevyhovuje. Zároveň si ale dovedu představit, že to může být docela těžké pro spoustu z vás takhle napřímo vlastně tomu člověku říct, tohle mi nevyhovuje, prosím, dělejte to jinak. Ale dovedu si představit, že právě na lince důvěry to pro vás bude snazší, právě to, že se s tím člověkem nevidíte, že tam není tak intimní kontakt mezi vámi. A určitě bych vám doporučovala, abyste to dělali. Takže pokud vám třeba nebude vyhovovat ten způsob, jakým ten člověk s vámi mluví, nebo i ten člověk samotný, tak určitě máte možnost to říci. A samozřejmě kdykoliv můžete zavěsit a nemusíte nic vysvětlovat. Asi nemusím dodávat, že pro pracovníka linky důvěry je určitě lepší, když dostane tu zpětnou vazbu. Nicméně není to vaše povinnost. Vy jste ten, kdo potřebuje pomoc a je to vaše úplné právo, že si prostě tu pomoc zařídíte tak, jak potřebujete. No a poslední, 7. důvod je to, že na linkách důvěry pracují profesionálové. Vlastně k tomu, aby tam člověk mohl pracovat, tak obvykle mají lidé vystudovanou nějakou vysokou školu se zaměřením na nějakou psychosociální pomoc.
ale vedle toho je ještě nutné absolvovat kurz telefonické krizové intervence, což je poměrně rozsáhlý kurz, kterým ten člověk musí projít a zahrnuje nejenom to, že se učí, jak s klienty mluvit, ale také spoustu informací z nějakého sociálně právního systému nebo psychické pomoci. Takže ti lidé, kteří s vámi mluví, jsou opravdu profesionálové. Nicméně to samozřejmě nezaručuje to, že vám to bude přesně vyhovovat, takže pokud byste třeba narazili na někoho, kdo vám tak vyhovovat nebude, nebo třeba si nebudete jistí, jestli vám říká správné informace, tak je určitě možnost zase to řešit tak, že třeba zavoláte někam jinam. Tak a teď jenom v krátkosti, jak probíhá takový hovor na lince důvěry, tak obvykle nebývá nějak časově ohraničen. Z mojí zkušenosti trvá obvykle tak 20 až 50 minut, ale to je opravdu velmi orientační. Takže vám chci určitě doporučit, aby když se rozhodnete zavolat, abyste si na to vyhradili dostatek soukromí a dostatek času. Takže ideální vědět, že máte aspoň půl hodinky na to, abyste s tím člověkem mohli promluvit. Potom, až se dovoláte, tak pokud je obsazeno, tak se vám možná ozve nějaký automat, tak tím se nenechte nějak odradit a klidně zkuste zavolat za pár minut znovu. Klidně to třeba i zkoušet nějaký delší čas. A pokud bude tam nějaký pracovník k dispozici, tak už se vám představí přímo on. Jak jsem říkala, nepředstaví se vám jménem a ani vy se mu nemusíte představovat jménem a můžete začít mluvit o tom, o čem potřebujete. Můžete nějak jenom shrnout velmi ve stručnosti situaci, která se vám třeba odehrála, která vás trápí, nebo můžete mluvit třeba jenom o svých pocitech, které v současnosti v tu chvíli máte a řešíte. Vlastně ten pracovník nepotřebuje obvykle vidět celý ten příběh, takže se nemusíte trápit tím, jak toho člověka zasvětit do té velmi bohaté zkušenosti, kterou zrovna prožíváte. A pokud by ten pracovník potřeboval se dozvědět nějaké informace, které nemá, k tomu, aby s vámi mohl být v kontaktu, tak se vás obvykle zeptá a je už na vás, jestli budete mít chuť o tom mluvit nebo ne a můžete to kdykoliv odmítnout. Velmi často se pracovníci na linkách důvěry ptají na to, jak vám můžou pomoci, ptají se po takzvané zakázce, vlastně po tom, co pro vás bude užitečné, aby se v tom hovoru odehrálo, nebo případně, co by pro vás bylo skvělé, kdybyste v tom hovoru našli nebo vytvořili a z toho hovoru si odnesli. Samozřejmě tady na tu otázku nemusíte znát odpověď, možná se k ní postupně dopracujete. A potom už to záleží velmi na tom, s čím voláte. Ten pracovník se vám bude snažit vycházet vstříc, abyste dokázal nebo dokázala mluvit o tom, o čem potřebujete, včetně svých pocitů a třeba i vymyslet nějaké řešení té problémové situace nebo i třeba naplánovat, co se bude dít dál a podobně. Tak, to bylo tak nějak všechno, co jsem vám chtěla o linkách důvěry sdělit. Pokud máte víc otázek k tomu, něco tady třeba nepadlo, na něco jsem zapomněla, tak to určitě pište dolů do komentářů, já budu strašně ráda za všechny otázky, pokusím se zodpovědět. A moc ráda bych byla, pokud tady to video shledáváte nějak užitečným, přínosným, tak když ho budete sdílet. Klidně ho nasdílejte na Facebooku nebo třeba pošlete e-mailem. Budu strašně ráda, když se takováhle videa budou šířit mezi lidmi, tak abychom věděli, že když nám není úplně nejlíp, takže na to nemusíme být sami a že jsou možnosti, jak nám někdo může pomoct. No a určitě se budu těšit na viděnou, buď to v některém z příští už víc terapeutických videí, nebo v mé soukromé terapeutické praxi, anebo třeba v osobním životě. Tak nashledanou.